Vítejte u dalšího dílu hry Darkest Dungeon. Minule jsme prošli polovinu dungeonu. Má to vůbec cenu? A jo. Máme hrozně moc jídla, takže nebudeme šetřit. Polovinu dungeonu a dneska se utáboříme, posílíme celou naší skupinu. Tak, uhejbání všem. Sobě dáme přesnost. Letrákovi vylepšíme schopnosti. A tady si vylepšíme kuši. A tím máme hotovo. No to snad není možný tenhle to. Já zavřu okno. A tím se tady to prospí. Ty lidi nevědí, jak svoje okolí nejvíc vědí, jak svoje okolí nejvíc otrávit. Takže budeme třeba novema přes ten soudboj. No, to už je nepříjemná skupina, ta nám může pěkně zatopit. Tak. Zatočíme na dva. Výborně. Tak jsme potřebovali omráčit. Ježišmarja, 30 plus. Pěkný. Takhle. Takhle by to dál nešlo. 21 léčení, no to bylo taky docela solidní. Tak mohlo trochu stresu taky odendat. 34, no my se z toho zhodnotujeme snad. Tak. Ještě 30. Snad nějaký pěkný, ještě 15. Ne, ale já ho zkusím omráčit. Máme asi 50% šanci, že to povede výborně. A to by měla být jednoduchá záležitost dokončení. A ten první nepříjemný úder. Tak to docela šlo. Tak doufám, že už najdeme nějakou tu medicínu, co tady hledáme, třeba v této bendě. Není zámek, to mě zajímalo. Spousta věcí. Tohle mohla být medicína. Je tam. Musíme to vyhodit. Vyhodíme třeba ty obvazy tady. Dobrý, první ze tří máme. Obvazy jsme si mohli nechat. Jsme tady bývali využili. Tady tu mrtvolu necháme ležet. Stejně máme plný inventář, takže co by cokoliv by v ní mohlo být, by nám nějak zvlášť neprospělo. Voučci. Kdo pojede první? My. Moc jich nezbylo. Zajímalo, jestli se to vyplatí ten obvaz vzít, když víme, že ho případně můžeme využít. Co bychom tak mohli vyhodit? Já vyhodím klíče a vezmu peníze. Obvaz vem čert. Lopaty ještě můžeme potřebovat, takže no, koukám. Dvě lopaty budeme potřebovat velmi pravděpodobně. Tak co? No, kojídla brouci zase. A jdou první. Všechny jdou na naší střelky, nic z nějakých důvodů. No, nevím. Asi se trochu vyléčíme. Útok na dva, to se mohlo zabít, i kdyby nebyli načatý. Bejvali bychom je zabili. Tady je to, není to
dřevíhem, či co to je, tak to samozřejmě nepoberem. Pokračovat dál. Možná měl jít nejdřív doprava, abych si vypotřeboval ty lopaty, ale vždem sem, tak to se dá dělat. Krabice naštěstí prázdná, to mě těší. Nemusím se rozhodovat, aby chodím. A, vlastně to bude nepříjemný. No, v krváci. Vyzvali jsme vyhodili. Kritický úder za jedna. Drain kritický za 34. Krvácí docela dost, ale má 70 bodů života. Neutočíme na tom, co ještě nejel. Bohužel to nebude mít žádný efekt. Akorát možná naštvem. Dvola. Ujel pěkný, pěkný. Přežije. Kousne nás znovu. 47. Tak tohle vypadá na další část questu, takže teďko vyhodím protijet. Tady pasti, to mě vůbec netěší ty pasti. Jedna pas, zákaza, protijet jsem zrovna vyhodil. Ale. Takže quest máme dokončený. Tohle vyhodím. Quest máme dokončený. Tady asi nic není. A půjdu trochu zpátky. Nebo ne. Má cenu se tady producírovat. Akorát se znova chytíme do nějaký pasti. Ne, to jsme odstranili, dobrý. Krabice. Samozřejmě to nepoberem. A to chci ještě trochu tady vybrat, ten dungeon. Tak se otočíme, aby jsme nemuseli couvat. A ještě to tady vybereme. To odstraněný. Se vylízla nová past. Ten stres nám tady nějak roste, to se mi moc nelíbí, no budeme asi, máme náhradní léčitelky, tak ji možná nechat, pošleme na odpočinek. Tak. Tam dám taky pochodně. Půjdeme tady doleva. No, pojď zatím se ti to podaří, nepodaří. A ten stres koncentrovaný. Poberem to, nebo to nepoberem? Chodím tu pochodeň, poslední. Lopata použitá. Ale, pěkný souboj. Tak je, skropíme to obvykle. To asi je. Nem tu ektoplazmu. Bohužel na nás střílej. Akaza je v pohodě, to je hodně zrozný. A rozdejcháte. Tak. Léčím se. Který už to auto bude pískat v jednom kuse. Vráčil na Beciho. Tak, kupinový léčení by to možná chtělo. A teď by to chtělo je skropit všechny. 11, jo.
Tak kde je? Už pojedete naše střelkyně. Koda. Nechtěl dobít všechny jednou ranou. Tak jenom dva jednou ranou. Pěkný lup. Můžeme použít. To je tisícovka. Tisícovku bychom někam mohli nacpat. A tohle to... Pětistovku asi tu nechám ležet. Koukneme se, co je bedně. Nic. Tak ještě nakoukneme tady doprava. Použijeme tu lopatu. A victim to the spreading corruption. Jo, co se teďko používal tady, už si nepamatuju, tak tohle to nebylo. A čitelka tam mrkne. Odolala otravě. Tak se půjdeme ještě do téhle místnosti, já jsem zvědavej. Nic, a co je tady? A my sebereme ten jeden předmět a tím to zabalíme, protože další opatu. Takže to nesebereme, to nemá cenu. Takže máme hotovo. A měli jsme další quest. Anyhow. Tak, konečně. Dostali jsme střelkyni a zbrojíře na pátý level. Nic moc. To je docela dobrá věc. To byste měli být. Tohle taky by nemuselo být pro ní úplně marný. Ve městě se nic hroznýho nestalo. Myslím, že budeme pomalu připravení vydat se na nějakýho šéfa. Tak se uvidíme u dalšího dílu. Mějte se.